dostáváme se k bodu číslo 9, rozhodnutí odměna za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva obce Kostolec Uhlešova. Pro ty, kdo se v tom neúplně orientují, u uvolněných zastupitelů je to jednoznačný, tam vyšší odměny dává tabulka, která je v rámci vyhlášky, ne tomu zákon, to je nařízení vlády nebo vyhláška, která se týká odměňování členů zastupitelstev, a u neuvolněných členů zastupitelů je v té tabulce maximální částka odměny. Je to strukturovaný podle počtu obyvatel a jednotlivých funkcí, a v Kostelci to pravidelně nebo historicky bylo vždycky nastaveno na 50% té tabulkové hodnoty. Vzhledem k novelizaci tady té tabulky v minulých měsících, poslední aktualizace platí od 1. ledna, minule jsme se tady o tom bavili, tak je potřeba usnesení zastupitelstva vlastně dostat ty částky na tu procentuální hranici, zase jak byla obvyklá. Takže máte k tomu něco, dotaz, někdo? Takže poprosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo obce Kostelec Uhlešova stanovuje v souladu s paragrafem 72 odstavce 2 a paragrafem 84 odstavce 2 písmene N zákona o obcích svým neuvolněným členům měsíční odměny za výkon funkce v následujících částkách ve sčítání funkcí. Místo starosta 17 876 Kč, člen rady 3 973 Kč, předseda výboru komise 1986 Kč, člen výboru komise 1656 Kč, člen zastupitelstva bez dalších funkcí 993 Kč. Odměna byla poskytována od 1.3.2023. V případě nástupu náhradníka na uprázdněný mandát člena zastupitelstva obce bude odměna poskytována od dne vzniku mandátu. V případě budoucích změn obsazení jednotlivých funkcí bude odměna poskytována od dne zvolení do příslušné funkce. Takže poprosím, kdo je pro? Takže děkuji, usnesení bylo přijato, já k tomu jenom ještě vysvětlím, protože nám vzniká mandát zvolením a nesložením slibu na zastupitelstvu, tak stejně tak případnému náhradníkovi vzniká mandát ukončení mandátu jeho předchůdce. To znamená, od toho data by měl ten příspěvek, není to až v okamžik složení slibu, protože zastupitel je ještě před tím zastupitelstvem.